Dobrý den, vítám vás u čtvrtého dílu minisemináře z technické podpory a dneska si společně ukážeme, jak vytvořit mapovou aplikaci pomocí Web App Builderu. Tak jak je nám již známo, otevřeme si ArcGIS Online a přihlásíme se naším uživatelským účtem. Po přihlášení do ArcGIS Online klepneme na záložku Můj obsah. A v položce Mého obsahu vidíme webovou mapu, kterou jsme vytvářeli v minulém díle tohoto minisemináře. My si tuto webovou mapu otevřeme. A podíváme se, jaké máme možnosti nastavení pro tuto webovou mapu. Tak, obsah se nám načetl. Vidíme, že zde máme dostupnou jednu vrstvu a tato vrstva nám umožňuje provést několik nastavení. My pokud si klepneme na některý prvek z této vrstvy, tak se nám zobrazí vyskakovací okno, které obsahuje název vrstvy plus typ plochy, o kterou se jedná, a obsahuje atribut ID, C plochy, název podtržítko PL. Pro nás to může být srozumitelné. Pokud však budeme chtít vytvářet webovou aplikaci, tak pro další uživatele, kteří nejsou obeznámeni s jednotlivými prvkami a obecně s tím obsahem mapy, tohle to může být nesrozumitelné. Proto my si ukážeme, jak tyhle ty položky upravit. Otevřeme si v tabulce obsahu přes rozbalovací nabídku možnosti pro třídu plánovaných opatření a máme zde možnost konfigurovat vyskakovací okno. Pokud se podíváme do tohoto okna pro konfiguraci, tak vidíme, že zde máme název vyskakovacího okna, což je vrstva plánovaného opatření plus název plochy. To ponecháme. Pokud si jedeme níže, tak vidíme, že zde máme možnost definovat a konfigurovat atributy. Takže pokud klepnu na tlačítko Konfigurovat atributy, tak se mi zobrazí nabídka, kde mám možnost vybrat, které atributy se budou zobrazovat, které budou editovatelné, vidím originální název pole a mám možnost zde zadat alternativní jméno. Což my využijeme, kdy pro ID nastavíme alternativní jméno identifikátor. Pro C plochy nastavíme číslo plochy. A pro název PL nastavíme název plochy. Toto nastavení uložíme. A uložíme vyskakovací okno. V tuto chvíli, když klepnu na kterýkoliv prvek, tak vidím, že se nám naše nastavení promítlo. Už se nám zobrazuje identifikátor, číslo plochy, název plochy. Další možností, kterou můžeme nastavit nad webovou mapou, je, jakým způsobem se nám budou zobrazovat data dané vrstvy. Pokud klepnu na rozbalovací nabídku možností, tak zde mám možnost změnit styl. My máme vybrán styl, že máme nastavené vykreslování pomocí typů pro jedinečné symboly. A pokud klepneme na možnosti, tak zde máme možnost nastavit průhlednost. My tedy nějakým způsobem nastavíme určitou procentuální průhlednost a potvrdíme tlačítkem OK. Data se nám staly částečně průhledná. A dále můžeme nastavit nad danou vrstvou rozsah viditelnosti. Což znamená, že pokud nebudeme chtít data pro relativně malé území zobrazovat na úrovni celých států, tak můžeme toto zobrazení omezit. Můžeme ho omezit například, že se nám budou data zobrazovat až od úrovně měst. Pokud to provedu a oddálím se,
Tak v určité úrovni, což je v tuto chvíli tato, se nám data přestala zobrazovat. Pokud se přiblížím, tak se nám data opět zobrazí. My tuto funkcionalitu nebudeme potřebovat, takže my opět nastavíme zpět na plný rozsah a ukážeme si ještě, že máme možnost, stejně jako jsme tomu zvyklí v ArcGIS for Desktop, nastavit popisky. Máme zde možnost vytvořit popisky, kde se definuje název toho atributu pro popis a plus můžeme nastavit jeho jednoduché formátování. Pokud se zvětším v dané mapě, tak vidím, že jednotlivé položky jsou popsány. My nebudeme chtít popisovat, takže necháme takto nastaveno. V tuto chvíli jsme tedy provedli několik kroků v nastavení naší webové mapy a tyto změny uložíme. Po uložení jsme tedy již připraveni použít naši webovou mapu do webové aplikace. Klepneme tedy na tlačítko Sdílet a vybereme, pro koho bude mapa viditelná. My budeme chtít, aby naši mapu viděl kdokoliv, takže necháme nastavenou možnost veřejná a dáme vytvořit webovou aplikaci. V dalším kroku při vytváření webové aplikace máme možnost využít předdefinovaných šablon, což v dnešním díle právě využijeme. Je zde celá řada nejrůznějších šablon. Jsou zde například velmi oblíbené šablony pro mapy s příběhem, takzvané Storytelling Maps. A my ovšem pro dnešní účel využijeme šablonu, která se jmenuje Základní prohlížeč a klepneme na tlačítko Publikovat. Při vytváření webové aplikace pro klíčová slova, nadpis, shrnutí jsou převzaté informace z webové mapy. Buď to je můžeme změnit, a nebo je ponecháme a klepneme na tlačítko Uložit a publikovat. Jakmile se mapa uloží a vypublikuje, tak se dostaneme do návrhového prostředí, kde máme možnost konfigurovat jednotlivé položky a jednotlivé parametry naší mapy. Takže vidíme, že jsme se dostali do základního konfiguračního prostředí, kde máme možnost změnit celou řadu věcí. Takže pokud na pravé straně pojedu konfigurací postupně od zhora dolů, tak mám možnost nastavit název mapy. V tuto chvíli je převzato název z webové mapy, kterou jsme měli uloženou na ArcGIS Online, což bylo opatření pomlčka webová mapa. My si to přejmenujeme do jiné formy pro nás příjemnější, přejmenujeme si to jako plánovaná opatření. Máme možnost nastavit logo, my v tuto chvíli nevyužijeme. Máme možnost nastavit informace o té mapě, které se zde budou potom zobrazovat. Tak napíšeme například, že se jedná o mapu plánovaných opatření. Další možnosti, co můžeme umístit do tohoto okna, je například informace o autorovi. Můžeme zde nechat kontakt, můžeme zde dát odkaz na jiné stránky a podobně. Další možnosti, co můžeme nastavovat, je barevné schéma. Nám se přednastavilo zelené barevné schéma. Můžeme chtít jiné. Může se nám například hodit tematicky pro náš účel oranžová. Můžeme vybrat oranžový podklad. Písmo, které zde používáme, můžeme taktéž definovat. Můžeme vybrat libovolně. Můžeme dát ku příkladu šedé. V další sekci potom vybíráme nástroje, které budeme mít pro naši webovou aplikaci dostupné. Můžeme některé věci zakázat, naopak některé můžeme přidat. Můžeme povolit změnu podkladové mapy, vytváření záložek, hledání
umístění, kde se aktuálně nacházíme. My ponecháme všechny možnosti, které zde máme zadržené, navíc přidáme, že chceme i grafické měřítko a následně si jednotlivé položky naší webové aplikace popíšeme. Máme zde možnost změnit, buď to povolit nebo zakázat vyhledávání a případně ho modifikovat. Můžeme vyhledávat adresu pomocí lokátorů, můžeme nastavit, že budeme hledat pouze ve vrstvách, které máme dostupné v naší webové aplikaci. Další možností nastavení je potom lišta editace. Buď to máme základní editor, což znamená, že povolíme editaci a můžeme přidávat a mazat prvky, anebo můžeme zapnout rozšířenou lištu pro editaci. My si dáme tu rozšířenou lištu a následně si ukážeme, jak vypadá. V posledním kroce máme možnost nastavit způsob tisku naší mapy z webové aplikace. A máme možnost také nastavit formát pro legendu a podobně. My jsme tedy provedli řadu nastavení a nyní je uložíme. Máme uložené všechna nastavení, které jsme požadovali, a aby jsme se podívali na samotnou aplikaci už ne z návrhu, ale už skutečně z toho stavu, jak ho uvidíme my, nebo kdokoliv z veřejnosti, tak se vrátíme na ArcGIS Online. Opět se přihlásíme. Klepneme na nabídku Můj obsah. A tady uvidíme, že nám přibyla nová položka. Je to položka, která se jmenuje opět Opatření webová mapa, ale jedná se o webovou aplikaci. Pokud podíváme se, co je zde nabídnuto, tak můžeme zobrazit podrobnosti položky anebo zobrazit aplikaci. My si rovnou zobrazíme aplikaci a uvidíme, jakým způsobem bude aplikace dostupná pro všechny, kteří si ji vyhledají. Aplikace vypadá stejně jako v návrhu a my si nyní ukážeme jednotlivé tlačítka nebo jednotlivé možnosti, které zde máme dostupné. Tak pokud zavřu legendu a vezmu to od začátku, tak můžu prvním tlačítkem se dostat vždy na výchozí rozsah. Já pokud se odzoomuji a klepnu na tlačítko Výchozí rozsah, tak se dostanu do toho rozsahu, v jakém jsem svoji webovou mapu předtím na ArcGIS Online uložil. Mám zde dostupné tlačítko i Najít moji polohu, které by mi sloužilo k určení mojí aktuální lokace. My tuto možnost nyní nevyužijeme, protože data máme umístěná mimo naší lokaci. Máme zde nabídku legendy, kdy v legendě vidíme všechny dostupné typy plánovaných opatření. Další nabídkou jsou vrstvy, kdy pokud bychom zde měli umístěno víc vrstev než jen naši vrstvu plánovaných opatření, tak bychom zde viděli celý přehled vrstev, kdy jednotlivé vrstvy můžeme zapínat nebo vypínat. Další nabídkou je galerie podkladových map. Pokud by nám nevyhovoval podklad, který jsme těm našim uživatelům nastavili, máme možnost ho změnit na libovolně jiný. Máme možnost zapnout přehledovou mapu, která nám v širším kontextu lokalizuje umístění našich dat. Máme možnost zapnout měření. Bude se nám hodit ku příkladu v terénu, budeme potřebovat něco změřit, nebo i takhle v kanceláři budeme potřebovat znát velikost nějaké plochy, tak máme zde hned několik možností. Můžeme měřit plochu, můžeme měřit vzdálenost, nebo můžeme určovat polohu. My si ukážeme velmi rychle, jakým způsobem měřit vzdálenost, změníme to na metry a tady změříme nějaký úsek silnice a v okně měření se nám
zobrazuje hodnota pro měření. Další možností je možnost upravit a vlastně je to možnost editace. Kdy se nám otevře okno s dostupnými všemi typy jednotlivých ploch a můžeme si vybrat typ plochy, který budeme chtít nakreslit a velmi jednoduše zakreslíme požadovanou plochu. Po dvojkliku se nám ještě zobrazí okno pro zadání atributů, takže nastavíme identifikátor a nastavíme číslo plochy a potvrdíme klávesou Enter a zavřeme. V tuto chvíli se nám plocha vytvořila a pokud na ní klepneme, tak pomocí vyskakovacího okna zjistíme, že skutečně je zde vloženo to, co jsme zde umístili. My můžeme ještě dál tu plochu editovat a nebo máme možnost ji smazat. Máme zde další nabídku podrobnosti, kdy zde je umístěna informace o naší mapě, může tady být umístěna ta informace o autorovi a podobně. Před posledním tlačítkem je možnost sdílet, kdy zde máme umístěný odkaz na mapu a máme možnost sdílet naši mapu na celou řadu sociálních sítí. A poslední možností je potom tlačítko pro tisk, kdy můžeme vytvořit tiskový výstup z naší aplikace. Tímto jsme si ukázali, jak využít šablony a na závěr bych ještě ukázal právě využití Web of Builderu v rámci aplikace, která je umístěna na Zlínském kraji. Klepnu hned na první odkaz. Tak v sekci interaktivní mapa mohu klepnout na mapu, která je právě vytvořena ve Web App Builderu. Zde vidím právě typickou ukázku Storytelling Map a pokud se zazoomuji, tak obsah se mi filtruje jenom podle toho, co mám aktuálně ve výběru mapy. A tato aplikace je responsivní, proto pokud ji otevřu ku příkladu v nějakém mobilním zařízení, tak bude vypadat malinko jinak, protože se upraví k parametrům toho zařízení. Já jsem to zde nachystal na mobilním telefonu, kdy pokud si otevřu stejnou interaktivní mapu, tak uvidíme, že vypadá malinko jinak, ale celý obsah je v ní zachován. Klepnu na tlačítko Start a vidím, že podoba té mapy v tom mobilním zařízení je malinko jiná, ale jsou zde skutečně umístěny všechny informace a celá funkcionalita opět. Ten seznam těch dostupných míst se mi mění pouze podle toho, co vidím v mapě. Tím jsme si v dnešním díle ukázali možnosti využití šablon pro Web App Builder. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit opět za týden. Naschledanou.